Tady budeme chodit extrémně close, takže... Takže asi nechci Valeroda. Ne. Now I know how to get Muller. One true shot from the flak tower to his command tower. But the Russians had closed in, cutting me off from my designated vantage point. I'd have to cross the front line, past the attacking Reds, and infiltrate one of the most heavily defended fortresses in Berlin. This is what I trained for. Na zkusím karabinu. Na ty zarobíš mu zastřílet ty. Tam ani neostřelím. Já mám zase Givera. Jo. Mě to laguje jak svině. Jo, protože já ti říkám, já mám dosranej síťový kabel. Já střílím do borca a prostě Já ho budu muset vyměnit, no. Protože mě ten první překousnul pes. A potom, když jsem tam spal tady ten novej skrzeď, tak mám pocit, že jsem ho totiž rozesral, protože... jsem ho tam roval až moc silně, skrz tu zeď. Takže to je tím, no. Jo, a do Global Offensive ti budou přidávat Silencer. Do čeho? Do Global Offensive. Lumiče. Jo. Už konečně Velve poslouchá komunitu. Nevím, jestli to zase dojde na tu defaultní policejní pistoli a na M4, nebo co s tím budou dělat. A myslím, že jo. Asi by nemělo smysl moc měnit takovýhle věci. Jako na AKčko... prošlo, jako. Já teďka nevím kudy. Jo, tady. Ty jsi udělal tu knihovnu v metru? Já už jsem ho dohrál. Stačí mu jenom teda přinést všechny věci a je konec, nebo? Doneseš všechny věci a vlastně stačí jenom, když doneseš... Kdybys donesl jenom tu mapu Underground metra, tak už je konec. Nemusíš donést nic, stačí jenom ta mapa metra. To jsem nenašel. A skončí hra. Tu jsi našel. Ne, já jsem ji nenašel. Našel. Jsi si jistý? Jak jsi byl v té místnosti, jak Artyom vlastně byl a našel ty informace o D6, tak tam na zemi leží papíry. A to je ono. Tak já se potom ještě zpětně kouknu, protože já vím, že jsem tu misi nedudělal. Já jsem to kvitnul, asi po hodině a půl. Za to ti dá nějakých 500 nábojů a když si půjdeš odpočnout do polis, tak prostě ti skončí hra over. Tak to jsem určitě neudělal. Ale já jsem hledal všechny, takže jako... Já jsem potom to asi po hodině a tři čtvrtě kvitnul, nevím kolik má to video na YouTube. Hodinu a půl nějak no, tak. No. Protože všechny ostatní videa 20 minut, tady to hodina 40. Mně se nelíbilo, jak měli rozdělaný ty dílky těch misí, že to bylo 15 minut, hodina 40 a 20 minut. A tak jako kdybych chtěl mít ten most delší, že jo? Já jsem s tím nechtěl, protože ten most delší, to bych neustál, to bych nehrál vůbec, ten most. Ten mostem byl špatný, jo. Obrovský problém, jo. Ty jsi to dělal na nejtěžší hardcore, Ranger? Jo, protože mě hra dala prostě na výběr tu obtížnost snížit. No, já jsem byl nasraný, že jako, to ani nešlo. Ty jsi to neměl ani dodělávat, jsi to měl prostě kvitnout a kouknout se na YouTube na někoho. Nestalo ti to za to? Ne, rozhodně jako, to byla nejhorší mise z celého DLCčka, to jako, mě nepřesvědčí nikdo o opaku. To je nejhorší mise z jakýhokoliv DLCčka. Jako, co jsem viděl, tak to... No, bylo to špatný. Podle mě se měli vysrat na snajpera a na metro na most a udělat prostě jenom lepší knihovnu ještě. No, přesně. A měla to být knihovna DLC. Snad ty další DLCčka budou něco lepší, no. Jako nebudou. Ten developer pak nikoho nezajímá, ale... Nebudou. Ale budeš mít to pavoučí doupy a budeš mít ty tři postavy ještě, no, tak...
Něco tam bude ještě s příběhem, protože achievementy jsou něco s Pavlem, něco Pavel, s Anjou. A Kan, no. A to budou Pavel, ty Kan, tři postavy. To budou ty tři postavy a potom budeš mít ještě pavoučí doupě. Jsou zvědavý, jako velmi zvědavý. Víš co, no, to pavoučího doupě je taky docela velká pravděpodobnost, že to bude jenom prostě běž dopředu a střílej pavouky, že tam nebude žádná hloubka v tom DLCčku. To je víc než pravděpodobný. Protože to bylo snad s tím developer packem, nebo tak s něčím. Kolik jich má být? 4? 4 balíky? 4? Jako Call of Duty. Ale je to tak 20x levnější. Je to... Třeba, jak jsem říkal, prostě ten... Hellreich, jako to jsem nechápal, jako. To kdyby neudělal něco, by to udělal líp, jako. Se mě docela líbil ten koncept, že jako hraješ za jiný frakce, ale frakce, ale... Mně taky, ale mně se nelíbilo to celkově zpracované. Ale ono na tom potom nezáleží, když všechno, co děláš, je, že stojíš na mostě a střílíš rotačákem. Právě. Třeba tam se zase najprve byla fajn. Jo, ta nebyla špatná, ale byla krátká, no, zase tak. Byla krátká, ale nebylo to úplně nesmyslný, jak prostě ten Reich. Byla taková nejblíž původnímu metru. Jo, no, ano. Knihovna byla, zkusil něco jinýho? Knihovna byla Stalker, no. Akorát mě potom omrzelo hledání všech těch věcí. Ty jsi tohle našel sám, nebo jsi hledal návod? Já jsem to našel sám. Já jsem měl obavy akorát s tím plánem, ale ten... mohl minout, jako. Jo, tak asi jsem ho sebral, no, jestli byl v té místnosti, protože tu jsem prohledal asi třikrát, ale... Na zemi ležel fakt dokument, až ti to ještě ti ukáže tlačítko Space tu, prostě lol, ne Space. F, jak se ti, jsem to tam ber, něco prostě tu vzít, tady in this stuff. A oficiálně jsem to nedokončil, no, prostě jsem to potom kvitnul, když už jsem měl dost. A jsem to taky hrál asi ve 3 ráno, když to potom vyšlo. Máš dost ama, já totiž ne. Saveuji ammo do optiky. Budu používat Lugrátu mít teďka. Těma pistolama se tak blbě míří, to je neskutečný. Dobrý. Zase ammo do Veleroda, kterýho nemám. Kolik máš do optiky? 100. Taky. Dobrý. A po... Projít jinak, až se budeme vracet, to nedáme. Tady jich pak by bylo tolik, že... To by neprošlo. By bylo dobrý tady mít špagina. Jo, máš je, okej. Okay. Strajko, ale příští měsíc na PlayStation Plus bude zdarma Mafia 2. Teďka tam je Battlefield 3. Se ho možná zkusím zase. Jestli ten netcode je na PlayStationu něco lepší. Není, je to horší. Já si myslím, no, protože tam nemají servery, co tam, to jsou všechno hosty jako v CODčku. Tam máš servery, 24 lidí. Představ si Caspian Border, 64 a prostě bum, tam mají 24 lidí, jako. Tak víš, že jsme 64 nikdy nehráli. Tak nehráli jsme to, ale, když, ale i to se dalo prostě hrát, jako. Dalo, no, ale nebylo to ideální, podle mě. Já nebylo myslím, to že... ideální, to já neříkám, že to bylo ideální, ale jako hrát 24 hráčů na Caspian Borderu, to bych chcípl nudou asi, jako. My jsme hráli 32 furt, že jo? Jo. Ale prý nový konzole mají mít ve 4, už taky 64 hráčů, tak nevím, no. Nový konzole, no. Nový, který jsou už teďka slabší než PCčka, no. No, jako bude to sice 1080p, ale furt to bylo clean na 30 fps, no, takže... Teďka musíme vyčistit tady... Hořejšek. Vrch, přesně. Ty jsi ještě dole. Já jsem nahoře už... na top flooru. Už to vypadá, už to, že bys byl dole. Už to obcházím a čistím je.
A tady fakt opatrně, protože jsem to vždycky usral. To není dobrý. Já jsem teďka hodinu se snažil switchovat věci, jenom aby mě zabili. Nevím, jestli se k tobě dostanu. To já taky ne. Já už jsi blízko. Teď je otázka, jestli to přežiješ. Díky. Přežil jsi dokonce i. Já si tady seberu MP40. Brojní taky neuškodilo nějaký ammo. To pobereš po těch mrtvejch. Tak furt to je asi 15 nabojů, no tak to není zase tak slavný. Jdu správně? Mhm. Jak si to vůbec nepamatuju. Co se ti povedlo? Já jsem střelil borce do hlavy na tom flak tavru a ten flak prostě zmizel. Tak to kdyby... To je retardovaný. To mě poser. Tady jak máš... Máš tady něco, když tady díváš se tady? Ne, je to tam prázdný. Tady normálně stál flak a jsem střelil borce do hlavy a ten flak prostě zmizel. Video, to je retardovaný. To je odbugovaný strojku. Trochu. Pojď, prosím tě. Jo, tam. Asi tady, předpokládám. Jo. Nechtěl mě to sem pustit, no, že vejtuje to na dalšího hráče. A musíme zlikvidovat důstojníka naproti lhlet flakové věži. Ten shot bude tvůj, protože tam já se s karabinou netrefím jako. Fajn. Jo, ty máš M1. Jo, tam já jako nemám šanci, že bych vůbec něco trefil. Já ho nevidím, ale... Značím, ať se tady aspoň k něčemu. Neoznačím, protože lol. Jo, vidím ho. Jenom musím počkat, jestli se zastaví nebo co se bude dít. Čekaj na zastavení, jinak to netrefíš. Jo, vidím ho, no, ale teďka... To není dobrý. Bum. To musí tak korecky bolet ještě než umře. Jak moc ti dropuje ta karabina? Strašně. To má drop půl metru. Chceme vůbec zabíjet ty naproti? Nemusíme. Já si myslím, jo. Dobrý, ještě žijeme strajku. No jo. Nic? Ne. Rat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 
Viděl jsem. Tak. Au. Tady je dobrá leta MP40, nebo jakýkoliv SMGčko. To byl tvůj granát, nebo to házeli oni? Němci. Toto už byl můj, tady ten druhý. Ty kradu všechno, ale já nevím, ty nepoužíváš MP40, ne? Ne. Ty máš STGčko? Jsem ho myslím viděl předtím. Jo, STGčko.
Tam Raus, no tak ti dám Raus. Ty, ta hra by mě tak strašně nebavila v single playeru. Já se stahuju. Nestahuju. Jseš hurt, jo? Děkuji. Mám ho, pomstil jsem tě, i když jsi neumřel. Jo, ty jsi za touhle srandou. To jsi hezky teda rozsekal. Že? Ty neměl nejmenší šanci. Střelně, ať jsou na zemi. Já se nemůžu teďka z té věžky totiž dismountnout. Funguje friendly fire? Měl by fungovat. Nebo měl by, já tam hodím problém, dynamit. Jako, no. Já tam hodím dynamit. Nefunguje. F-ko nefunguje, E-čko. No to je space, držím space a nic se neděje, jako. Čili tak já zkusím doběhnout do cíle, třeba mě to pustí. Jo, už se mě to jak odrejplo. Nějak. Nikdo neví jak. Nevím jak, já jsem zmáčkl k V-čku a nějak se to odderplo. Končíme pro dnešek nebo při...